Ahoj farmáři a příznivci mašinek, vítám vás u dalšího dílu ze hry Derail Valley. Posledně jsme skončili tady na pile, dovezli jsme sem ty prázdní vagóny a vypadá to, že tentokrát, podle toho, co nám tady nabízejí teda, tak když si řekneme na rovinu, že shunting úplně v mém podání nemá cenu, tak buď můžeme vést tady tři vagóny do Goods Factory, což je za 8000, a nebo si můžeme vzít tady 2, 4, 5 vagónů se dřevem do Goods Factory za 10 000 a to je na dvě lokomotivy, takže si připojíme dvě lokomotivy a možná nebudu to komplikovat, já se bojím, protože já se znám, kdybych k tomu ještě přivzal tuto druhou zakázku, tak bych tam potom zmatkoval s tím, kam to vyložit, jak to odpojit a podobně. Takže šel bych do tohohle určitě. Nicméně, to si zatím teda odložím, protože si potřebuji připravit nejdřív lokomotivy. Připáme na mapu, tak značka Ideál by mělo být, že odsaď teda pojedu takhle, nahoru. Můžu možná Petru spodem, tady jsme ještě nejeli. Tak pojedeme tady tudy. Tady přes železárnu a do Goods Factory. A lokomotivu máme teda jednu správně, tu naší. Máme otočenou dobře. Ale tady tu druhou máme obráceně. Takže tuhle tu, to si tady půjčíme. Budeme muset tamhle natočně vepředu otočit. A pak teprve budu přijmout tu zakázku, protože by mi to zbytečně bralo ten čas s tými se. Startováno máme. Odbržděna taky. A počkáme trošku, než se nám to nafouká. Tuhle tu si tam teda připřáhneme jako první, protože přeci jenom tam je to naše, že jo? Máme už omačkaný páčky. Tak tu si pak zařadíme jako druhou, tím pádem bude první a pojedeme s ní. A tuhle ta bude jenom jako pomocná. Tak já myslím, že už dobrý. Takže dopředu. Odbržděno máme. Pomalečku si vydáme směr točná. To jede, když je to prázdný. Tak to hned se to rozjede, hned to smíká. Opravna tu není teda, takže jsem musel opravit zaživý. Já doufám, že to po nás nebude chtít ještě zaplatit opotřebení této lokomotivy, než to vezmeme tu zakázku, snad ne. Takhle já ji asi vezmu, až tuhle tu zaparkuju, tak to půjdem přijmout. My jsme to neměli úplně jako easy, i přijmem. Pak tam to už tam přejedem, to už nám toho času nezabere. Tak zpátečka. Odbrzdit. Jedem. Tady je to klesání, jak jsem říkal, vždycky je to i vidět dokonce. Tam když se rozjedete s plným, tak to je náhle. Točíme to a bude, použijeme tadyhle tu kolej. Brzdi. Za bordel. To by byl malér, kdybych nekoukal.
to mohli mít po jízdě. Pokud tady nejsou ani ty nárazníky zadní lidi, tak by se krásně dalo projet až na trávu. Nevím, jestli ta hra zaznamenává nějaký jako vývoj, myslím profilovej, protože tohle to není úplně standard, teda, že by se mi stalo někdy, že by točna nebyla nasměrovaná na tu kolej. A to stejně už jsem pozoroval s tím, že poslední dobou se mi stává dost často, že když přijedu někam na vykládku, tak ty vagóny v podstatě nejsou kam vyložit, tam musí si tam člověk nejdřív nějak udělat místo nebo něco. To taky ze začátku nebylo. Taky ze začátku to bylo jasně, tady pohodička šup. A tak mě napadlo, jestli ta hra náhodou neregistruje, jakože nějaký herní čas už je odehraný. A jestli to není nějaký jakože mod stížení pro ty hráče, co už jako hrajou nějakou chvíli. Aby to neměli furt tak jednoduchý. Teoreticky jsem si říkal. Tak co já potřebuji dozadu, to sem. Tak jedeme. Jedeme, připřáhneme se. Proběhneme si to vzít tu zakázku. Pak už tam jenom takhle stejným způsobem. Bez toho otočení, teda jenom tady couvneme sem a popademe dopředu. Pojíme tu naši lokomotivu. Tak přehodit dopředu. Odbrzdit. Už jsme se rozjížděli dozadu pomaličku tíhou jenom. Začínali jsme klesat. Tak potřebujeme teda tady pravá. Tady asi taky doprava, tady by měl být průjezd nastavený. Takže snad jo. Dá to tak. To přesně potřebujeme. Možná bychom tamhle s tím nemuseli ani couvat. No museli, on je stejný na tyhle koleje, takže nemůže opřet. To je stejnou cestou, pak přepřáhneme tu druhou. A pak schválně zkusíme tamhle jet kolem toho jižního lesa, teda tam jsme taky ještě nebyli. Tam projedeme podívat, bude tak nějaký malý nádražičko. Jak to tam vypadá? Říkal, že se nějak neotáčí ten zadek. Tak vyhodíme to. Tady si jenom dohlídáme tu vzdálenost. No, bylo to trošku zhurta, ale dobrý 100%. Tak, tohle potřebujeme potom. Přesně věděl, že se mi stane. Ani nevím, proč mě napadlo první udělat hadice. Že neměl spojku.
Tak asi musí to vypnout. Protože to bude chvíli trvat, než to vezmem, že jo? Než sem dojedeme s tou druhou. Tam zbytečně kapala nafta. Tak. Jdeme teda na to. Děkujeme. Tak. 71 minut. To si myslím, že je dost nadsazený. Uvidíme. Měl bych v pohodě. Pokud teda se to nemá jít jednou lokomotivou. No. To si pak po cestě udělám. Takže tady naše kreslavice. Je krásná, rozsvítíme si. Je odpojený. Asi nejsme. No to bych koukal teda, že bych odjel i s těma vagónama. Tak, jsme odpojený. Vzduch asi dobrý. Takže to odbrzdíme. Pátečku a jdem. Máme tady taky slušný train tohleto. Ani nevím, co se nepodělal, kolik to váží tohleto, ta souprava. Jdem na DE6, no. Připravený. A to už se těším, až budeme mít. Pořádná lokomotiva, to budou potom teda na kolony. Tak, vidíme rychlost teda. To vlastně tady, aha, to už jsme mohli dřív vyhodit. Je, sám to dalo sem. Chci tady. Špatně. Station potřebu na čtyřku. No, teď to mám úplně blbě. Takže tohle patří sem. Tohle patří sem. Já už to mám dobře. Asi, jo, to mi nevadí, že to je trojice. Pohoda. Přehozeno. Dopředu odbrzdíme. A jdem. K lepším zítřkům. Nepřepálili start. Tak, tady už si jenom couvnem. Frčíme. Tohle už nepotřebujeme odbrzdit a jdem.
zakázku mám přijatou. Můžeme vyrazit. Tak. Dáme si tam tohle. Tak si prostě najdeme, který to nádraží teda budeme vykládat. Respektive odpojovat. A já si srandu, jsem tu přebrzdil. Super. Tak. Dalo. Propojíme. Krastavice. Šup. Hodíme si vzduch. A je to. Tak a teď teda si nejsem jistý, jestli... Asi bychom měli tu do toho aspoň startovat, či? To bychom ji jenom tak jako nevezli. To by možná byl dobrý nápad. Vzduch dobrý. Odbržděno máme. Takže všechno ready. A asi můžeme vyrazit teda. Dobře, druhá blafe taky. Tady se zařadilo automaticky, takže paráda. Teď teda pojedeme. Tak odjezd. Tady už všichni. Jsem ani nekontroloval. 9, 6, 7, jo, to jsou oni. Oni tady teda jiný nestojí, ale pro jistotu. Všechny máme, takže dobrý. Jedeme na další skvělou cestu. Určitě to rozjedeme. Tady to bude vidět spíš. Bude, dobře. To vezmem. 40. Spojuje. Ale nemusíme to tak drát, protože budeme stejně klesat, takže to nám to zrychlí samo. To nás tady čeká vůbec teda. Nějakých pár zatáček tady je. Tady teda zkusíme uhnout doprava. Pojďme tady tudy. Tou cestou. To neměl být problém. A jde jo, tak počkej. Musíme trošku přibrzdit takhle. No tady už je dokonce 40. Jako jsou to na začátku zatáčky, ne že ne? Ono za chvíličku se to rovná. Pofrčíme zase. Víte, že jedu bez rychlosti a v podstatě stále zrychluje. Musím to půjdu dobržďovat. Pár čtyři chci vyklopit teda na začátku. Jo, tady už je pade. Vybrzdit nemusíme. Ale máme vagóny. Tak, pomaličku začnu asi přidávat teda. No, není potřeba. 51. Byla tam šipka, že budeme zrychlovat, tak super, tady už je 70. A pro změnu budeme stoupat, kurde. Se nepatrně, ale budeme. 60. Super, děkuji moc krát.
jsme na dlouho nezrychlili. Už bude výhybka totiž. Tak kam to máme? Tam nechcem. Řekli, že pojedeme tady vedle totiž. Jo, tam bychom mohli jet 120, pojďte se na to. Jo, ale tady už jenom 60. Jsem na to sám zvědavý, jak se to bude vypadat. Ještě jsme tu nejeli, začne přidávat rozhodně. Nám to klesá. Já aspoň myslím, že jsme tady nejeli, jestli někde tam třeba. Myslím, že minule jsme jeli teda přes farmu. Vagóny máme. Strachem z výšek. Mě byl bědek. A nám to pěkně zpomalilo na ty rovince, co? Ty druhá taky čudí hezky. No, je to teda přece jenom furt. Kde to máme? Není to moc, ne. 195. Takže něco to váží. Jo, ale jako mírný stoupání a ono teda na to, že máme dvě lokomotivy, tak si ji moc nechce teda. Neskočím pojat vedle. Jsou tam všechno v pořádku. Teplota stejná, tak jedeme dopředu, výborně, odbržděno tady taky máme. No to pohoda. Řečnická kontrola, protože vlastně, když je propojená tím modrým kabelem, tak dělá úplně to stejné, co dělám tady v té ovládání. Výpčička, ta nás to zajímá. Jo, zajímá, tady je taky nějaká slepá kolej. Takže my se držíme vpravo, což by mělo být nastavený, protože tady je. Bude odsásek. Vpravo a pak vlevo teda, jo. Úplně doprava jedem a je tam 30, takže se uvidíme. Čeho to máme? A tady je garážička. Kdyby tady byl schovaný ten vůz. Protože na mapě někde je garáž, který se dá koupit klíček, který už jsme si ukazovali. A tam je v té garáži schovaný, jak to říct, osobní vůz. No není to jako přímo osobní vůz jako pro pasažéry, ale jakože váš osobní vůz, takovej ten jako soukromej. Na přespáníčku, takže si ho potom můžete zapřáhnout a vozit si ho sebou. Takže teda nevím, nemám nastudováno, jestli to přináší nějaký výhody. Si tam v tom máte třeba starou nářadí a můžete si pak zadarmo opravit, nebo nevím, k čemu je dobrý, ale vím, že existuje. Uvidíme, jestli k tomu jednou dostaneme. Jsem zase podcenil tu rychlost. Můžu nějak jako furt si nemůžu jako uvědomit, že 195 tun je docela už těžký a že je potřeba na to reagovat včas, no. Takže zase chvíli se tam rozjíždět. A to je bez nejvýpka. Takhle výpka, pojedeme doleva, ne? Když jsem chtěl říct, že tady určitě nebude nějaká mega rychlost, protože na těch výpkách je to vždycky snížený. Tamhle my přesně nepojedeme, protože to je ta doprava. Nepojedeme tady doleva. Tak, polička. Máme tam 60 a stoupání.
50 nehrozí, ale můžeme si přijet plánem. Kdyby to bylo zabržděný, nebo... Neodbržděný, jsme odbržděný. Vůbec se tomu nechce. Máme tady stoupáníčko, no? A to by bylo podle mě, jak bys měl kteroukoliv tou cestou. Tak tady, tady se taky musí dělat z kopce dolů, takže tady zase se jede do kopce, že? Jo, teď tady koukám na mapě lokomotiva, tak doufám, že nestojí na té trati tady. Blížíme se na výjibky, to znamená, že to byl výjibky už před nádražím. A měl by být teoreticky újezd rovně normálně. Nastavený, já se nebojím ty lokomotivy teď. Jo, je tady takhle z kraje hned natočně, takže první doleva, to je v pohodě. Vypadá dost podobně jako to bylo. Jo, a vidíte, že tady výhybky, tahle a tahle, jsou nasměrovaný na rovný průjezd. Vypadá, že tady je teda dost vagónů. Tady je dost zakázek. Tak kvapivě všechno dřevo. Tady se těží ve velkým. Odsaď by bylo asi zakázky na tu pilu, že jo? Tohle všechno kulatiny, že jo? A všechno ne, třeba na prodej, že jo? Ale mohly by tyto kulatiny být odvoz na pilu. Což není tak daleko. Takový trošku šanting s popojížděním. No a prázdný vagóny sem, no. Každopádně zdravím. Mějte se. Malý jezdní nádražičko zase v přírodě. Tady máme 60, budeme zrychlovat. Jo, ale bude klesání, takže si necháme odpočnout motor zase. Takže teplota už nám lezla nahoru fest. Jenom na mě, když tak kopněte, a začnu včas přidávat. Tady budu za chvíli brzdit, koukám. Nás čeká. Máme zatáčka, ale ta je dost pozvolná. No a pak tam už pojedeme na železárnu, takže je dobrý. 80, no tak. Ty necháme skladnout motor, to především. Myslím si, že v našem případě už 60 je docela slušná rychlost. Moc teda nezrychlujeme, ale stále to lehce přidává a já nevěřím tomu, že nás to nechá takhle přidávat furt. Teď my jsme museli brzdit, takže aspoň jsme krásně skladili motor. I když tady kolem toho, kolem té železárny a tady, tady už nějaký mega kopce nejsou. Dokonce 70. Tady na to řekne ta výhybka, která je teda až tam někde zatím, no ale... To dobrý, jsme to rozdělili krásně za armičko. Já už trošku začnu přikrmovat. Ale když tamhle... Já se bojím, že nás to výhybku stejně zbuzerovat, to zpomalíme. Kvínko tady. No. Máme ani na budíku. A už je to tady 60. Asi se nemůže přes výjibku tak rychle přeletět. No a tamhle už je 90. Je to možný. Nechám. Kdybych to stejně obrzdil. Vagóny. Drželi. No. Tentokrát to vypadá, že železáren vlítneme poněkud rychleji. 80, pozor, tady už klesáníčku tak rychlosti.
Mohli bychom si zahrát na rychlík. Přeslé várnu. Už jsme takhle rychle dlouho nejeli. Tyhle trasa se mi líbí teda. A 60. Ona tady totiž ta 60 není úplně tak jako... Že by si to úplně jako možná vymysleli, takže bacha. No, tak jdu trošku rychlejc. Výhybka dobrý. Ale už je 8.5, no travuj. A jedná se vyvidí ta výhybka. No, byl masakr. Jsme z toho udělali parádka. 50. Hm? To si věc do obce. Bohužel. 80. Nestíháme. Minule mi někdo napsal, Borbido, proč jedeš tak rychle, Lord, keď máš spoustu času? No, když to jede, tak teď si mu brzdí. Nazdár, slevárna! A tady jsou podle mě ty nejtěžší vůbec. Tak ho nespůj železem. Tady kolejnice dokonce. Co nás čeká tady už zatím? Jo, tamhle trošku zatáčka bude, ale... 60. Nemám to rád. Konečně jedu jednou. Jak nejedu buzer, abych zpomalil. Tak to víš, trošku zatáčka je při naší garáže. A nebudem to asi přehánit. Tady ta tráva furt. Byl se sup tady. Tady už je povolná 70. Musím pozdravit svou ženu. Nazdar, zlato. Hezky doma. Vaří oběd asi zrovna. Jo, to jsme se pak rozjeli. To jako furt jenom dobržďuju. To není jako, že bychom přidávali. Já mám úplně vyhozenou rychlost. Tady 80. Uvidíme. By nám mohlo vydržet, tady nám to mohlo projít. Já to bych vůbec nevěřil, že se nám podaří z takové kus cesty úplně za darmiku. Kilo! Takže při této rychlosti stačí jenom trošku ťuknout na plén a hezky se to hned rozjíždí, ale on stejně hned nás to tady pozoruje, že máme zpomalit. Nemá co. To je nějaký neuvěřitelně jednoduchý, zase Goods Factory. Zdravej, ještě, jo, my se musíme podívat ještě tam. Kam s tím? D5i. GF je na druhou stranu. Goods Factory. A, ukáž. Ječko je samozřejmě až ten na konci zase. Musím obět, že to víme, kde je. Tady se máme 5i. Severu, jo, takže druhou ostí rovní návod. No, musíte si to otočit, ono je to obrácený. Tady dole je, že od zhora přijedete, tady to je slepý, takže druhou doprava. První teda, jo. První od průjezdní koleje. To vám, jestli jsem nepřehlíd tady snížení rychlosti, protože tady je nějaká docela zatáčka. Trošku přibrzdíme. No. Jsme na výhybce. Mě zajímalo, co bych tady dělal 71 minut. Možná bude problém zase navykládat.
se uvidí. Teoreticky možná dalo zvládnout i s tou jednou lokomotivou. My jsme tam překonali ten kopec. Jeden, v podstatě to menší jako zvýšení, tak v podstatě pak už se jede celou dobu takhle na volgobě. Tak, přirozený jsme špatně. Přirozeno máme, odbočujeme doprava. To je rychlost, že jde z 50, jo, tak pohodě. Je pohodička. No. Tady, jestli si pamatuju dobře, tak tady bude lehce stoupání před vjezdem do Goods Factory. Začneme trošku přidávat, protože by nás to hrozně srazilo, už to klesá teď. Už to klesá, už jsem si zareagoval pozdě. Pořád klesáme. Vyborně, tak nahoru. Pojedeme 80 do kopce. Pro tvoje modrý oči. Ale teplota dobrý a rychlost nám stoupá. To už v podstatě jenom tady vyjedeme do toho města. Projedeme tím městem kolem dokola a na konci to parkujeme. Tam se teda modlit, aby tam bylo volno. Uvidíme, kolik nás budou stát poplatky. Kdyby věděl, že to bude takhle easy, takhle rychle, že to projedeme. Máme mít spoustu času, tak jsme mohli vzít i ten druhý. Prázdný vagón, co tam bude. Na váhu bychom to uvezli, to mělo prd. Ale mě šlo o to přesně se na konci. Na konci bych z toho udělal šanting, že? Takže za mě myslím, že jsme dneska teda možná úplně zbytečně podcenili dílu jedné lokomotivy. Možná by se na ty trasy to dalo zvládnout. Ale už jsem to říkal několikrát, já si nepamatuju přesně tu trasu, jak to je. Těma výšeníma a s tím, takže... Pro mě 195 tun byl jasný signál, že si musím vzít dvě. Stoupání otravně jasně až tady k tomu tunelu. Já už jsem vyhodil rychlost, že nás to samozřejmě zpomalilo. Ale vyjíždíme teď do města. To se taky jmenuje, ne? Jo, Goods Factory and Town. Tady je to sídlo Šťátko. Průjezd. Nemáme. Jak to, že nebyl průjezd nastavený? Budu se začít hlídat. Vždycky jsem na to spolehal, že průjezd je jasný. A viděli jste, že tentokrát zase, kdybych na poslední chvíli se nepodíval, tak jsme vlítli do těch vagónů tady. Vůbec nevím, jestli bychom chtěli ubrzdit. Nejedeme nějak extra rychle teda, ale ten náklad za náma 200 tunový nám to trošku jako znesnadňuje to brzdí. Tady teda doleva dvakrát je v pohodě. My pojedeme tamhle dozadu. Na tu zadní část nádraží. Jedno z těch větších nádraží, největší je samozřejmě přístav, tam je to úplně zmatek, chaos,
tady teda taky je dost nukleárek. Už jsme tady byli několikrát, takže... Proto si pamatuju, že to Dčko je až vzadu. Začneme zpomalovat ti. Teď to můžeme rovnou takhle zdechnout. Protože tady se zatáčkou budeme muset se hned rychle zorientovat, aby jsme trefili správný nádraží. D5i teda je to. Takže tady levá, to je v pohodě. Tohle vede na slepou kolej, bo to je ta průpojka. Tady taky levá, protože tady jsou doparkované lokomotivy. Tady potřebujeme doprava, to je dobře. A tady potřebujeme taky doprava. D5, to je odčer. Tak. Super, ani nám tady nic nepřekáží. Takže to tady takhle hezky vyložíme. A hotovka. To bylo fakt nějaký jednoduchý, až je mi to divný. Jsme mohli zjistit teď něco, jako že třeba nejsme na správném nádraží a podobně. Tak. Nechcípne sama. To tak, aby si kapala naftu. Otovka. Pojďme na to. Bude časový bonus. Děkujeme. Ty brďo. Vidíte to? 71 minut na to bylo. Bonusem a my jsme to vzali za 32. Právě nevím teda, jestli sám to vyplatilo teď s těma dvouma lokomotivama. Kvizeno. Výborně. Kvizeno. Tak, my už jen... Zbývá potom se tady zorientovat a nechat ty lokomotivy opravit. Jo, u výjezdu vlastně garáž tadyhle. Jsme tohle tady před náma přímý. Takže budu muset tady s obouma se vrátit zpátky semka. A tady nechat opravit. Tak jo, takže já děkuju za shlídnutí. Mějte se báječně. A příště u dalšího videa, nebo s náma na streamu, se budu těšit zase, na viděnou.